Čubli si tu v klidu žije a najednou přepadení. Vidíte ty pody? Padají přímo někde zde možná? Jo, zde padají. Co to, pane bože, za přepadení? Nevím, co to je za přepadení, ani mě to moc nezajímá, ale 100% budu muset udělat to. Že všichni budete muset jít sem. O, sakra. Samanto, au. Aha. To mi ještě přistáli v tom. OK. Žoldáci. A já to v Samanta. 4 hodiny to by mělo být v pohodě. Pojďte první zabít ty dva. Žižkyry, neblbni. Zalez dovnitř. Super, bavili jsme se prvních dvou. Pojďme pro další. Rex, ty mazej zpátky. Vy dva pojďte. Ačkat. Rex, pojď zachránit. Nebudu ti verovat, prostě zachránit Samantu. Až se tady s nima vypořádáme s smradama. Takový útok, pane bože, ze zálohy. Taneček, au. Mě taky dostala pěkně. Opět do nohy hodin. OK. Utíkej. Ostřídaj ty parchanty. Zachraň mi ju. Green, ty přines tu zbraň. A já vás všichni vítám u dalšího dílu na náš Rimworld. A jak vidíte, začínáme docela zajímavě. Protože jako nečekal jsem, že mi tady někdo zaútočí jen tak. Počkej, co je to Siema? 46, umři. Jono. Pravého paže 17 let. Psychicky hluchý, příliš chytrý a noční sova. No, když přežiješ. Máme tam zajímavý zbraně. Co má Sky? Dobrá nálada. Mr. Grie. Nesnáší muže. Ach jo. 52, 19. Jo, nabili střel do ní. Ostřílej to. Střílej, Kiri. Jako mohlo bych tam poslat další, ale na co? U nás to budou nějaký tí zajatci. To mám tady mimo nebezpečí. To tady ani jeden z nich nelehne. O, zatápí. OK, můžeme tady. Můžu si získat nový zbraně, což se 100% hodí. Že třeba kapitán nemá nic, pojď se vybavit. Ty vole, kdyby Kiri aspoň měl střílet na to, kolik má 14, jako no. Když aspoň uměl střílet, ty blbe. A jo, nikoho nezajímali jsme, akorát nám zničili. Tady střechu. Což tady musí hned vyspravit. Je to spousta zajímavých zbraní, jakože... ty kulomety, ten samopal, nebo co to je, pána boha. Útočná puška, jo. OK, to by se šiklo obojí. Tak pojďte to pozbírat. Pojďte to pozbírat! Jde mimo kameru, se prakticky nic nedělo.
Jediný, co jsem dělal, je stále dostavuju tady tyto elektrárny, protože z nějakého podivného důvodu toto mi tady je neskutečně moc energie, plus tady tyto dvě. Tohle asi rozeberu. No, to taky rozeberu, protože je to neskutečně moc energie a oni stejně na tom tolik nepracují, aby mi to se vyplatilo mít. A tohle mi taky dostalo žere energii, protože se snažím to tady vysušit. A za chvíli už bude tady tato část vysušená, pak to vysuším tady po tu část. Pak vysuším tuto a tady si udělám farmu na kukuřici a další takový prostě hydroponie na jídlo. Což nám konečně zajistí bohaté jídlo a lepší náladu pro kolonisty, což je super vždycky. Okay, přepadení skončilo. A Bloodman nemá zbraň, protože ji nechal ležet zde. Oni se začali předtím prát, takže hej. Mie nemá zbraň, protože ji nechal ležet tam na zemi, jak spadla. A tady má někde ve skladu. Kaš, tady tu si třeba vem. To je nějaká lepší? To bych dal asi ne. To je taky běžná, to je dobrý. Někdo ještě. Samanto, dostaneš kulomet. To se vybavit. Kulomet je lepší než ta útočná. Au, my jsme v minusu, jo, zas. Já můžu být v minusu, když máme tolik, pana bože. Máme 9 elektra, no 10 elektráren, 3 gejzírový a stejně máme nedostatek energie permanentně. Čím to je, pána boha? Tady mi to žere, no, jako 3000 žerou jenom tady ty blbý sluneční dny, že? Tak to trošku vysvětluje. 3 ty vlastně, teda 2 ty zapírají, 1, 2, 3. 6 těchto elektráren nabíjí jenom blbý tady ty dvě tyto kravinky. Toto žere kolik? 70 to za stolik není, to tak 1-2 elektrárny zvládnou. Takže a hlavní ze žrout je tady toto, no prostě ty světla. Ještě dvě připojím, takže budu potřebovat minimálně ještě, kolik toto dává. Minimálně ještě jednu tuto elektrárnu na gejzír, aby jsme to dali. To je cíko se zrožet, jo. Kurňa mi, od když se teďka dostal z toho, z nemocnice. Nebuď. Prostě ho zastřelte. A nemusíš postřelit kamarádku, ječiš, já vím, že to máš první den, ale hej. Mohli byste někdo zachránit. Ah, bože. Přenes to prosím tě. Nic. Já tady najdu ten další gejzír. Který bychom si mohli obsadit. Nějaký blízký asi. Jako mohl bych obsadit tento, ale to mi zase zruší tady tuto obranu, což nechci. Když asi tento vezmeme. Wow, po dlouhé době hra mě má ráda a posílá mi něco, co doopravdy chci. 16letý Melton. Myslím, že by mohl být nový zástupce na naší nové kolonii, kterou už připravuji velmi, velmi dlouho. Co se týče těchto, jak je na tom Alistar, potřebuje ošetřit? Ne, ošetřená je. OK. Tohle zapněte. Rex, zapni to. Four Eye, ty tady stůj. Ty tady budeš bojovat s námi.
Je tady ještě někdo, kdo by mohl bojovat? Jo, ti dva jsou v háji, takže... Horse, kde seš vůbec, holka? Pojď dolů. Aha, ty jsi s Meltonem. Co Melton vůbec umí? Příznivě zdroj a masochista, no úžasný, nebo tady nechcem. Bez vanny. Ježišmarja, kolik jich tam je? To je skupina jak? Kdyby šli na koncert Queenu, nebo Black Sabbathu. Sakr blé. Meltone, pojď se schovat. Ale počítám, že Meltona už vysadíme jako nového zástupce na naší další kolony. Momentálně to moc nevypadá, ale vypadá to, že bude. Protože už potřebuju novou kolonii, potřebuju trošku tu vylidnit. A dát dokupy další možnosti. A nic, Melton. Tak já jsem to ještě neopravil. Sakr, blé. Tak uvidíme, jak tady to budou jatka. První mrtvej. OK. Několik zraněných. Druhý mrtvej. Další mrtvej. Jsou tři minimálně. Desítky zraněných. Jeden leží. Nezabijte ho. Bude se hodit. Potřebujeme plíci a jiný játra. Nezabijte zraněné. Nechte je ležet. To vůbec leží tady to zavolá. Aha, tak nic. Ne, ještě žije, ještě žije. Za tři hodiny. Tam to ty někoho náhně nebudeš, ty budeš zajímat tady toho. Když. Dinosaur zajímí, Samantha se bude projít, kam chce. Leží tady ještě někdo, pane bože? Tam je nejvíc. Oni někdo přes tu vodu, tak jsou zpomalení. Tak by se to šiklo. Abyste do ní střelili, chlapci. Ty to máš taky snajperku, tak co tady děláš ještě? Kapitáne. OK, vy ostatní máte volno. Spadne tu někdo na zem? To asi těžko. Hele, makám. Spadlo 23 let. Docela příliš šitrý misanogonie, ale má bezvadný věci. Zajímí. A mole zabili. Ne, nemáte zabíjet, máte. Máte omračovat. Co ty, White? No, ty umřeš. Sabo, zase srna, já nechci srnu ani myš, ani takový. Infekce rány, to mě nezajímá. Infekce rány je asi takový problém, jako když dostanou hlad. Zastřel jí, nebo ho, nebo co to je, jo, ona. O, tak nic, to nestíháme. No nic, docela úspěšný útok. Rozhodl jsem si, že tady udělám solární panely. Abych měl čím živit tu elektránu, další teda elektránu, další hydropony. A zde uděláme odpalovací rampu. A odpálíme pár lidí na nové místo, kde započnou novou kolonii. Což nastane velice brzy. A myslím, že tam poušlem... Mekam. A toho nového Meltona. Kapitána si nechám, protože kapitán je fajn. Kuchař. Ale kuchař se hodí jako sůl. A ostatní pošleme pryč. Samozřejmě první musíme
Rapala lifestyle, oho, neprostředí. Počkat. My jsme tu dělali menší a menší zajímavé věci, že jsme rozkuchali jednoho člověčka úplně na mrtě. Pak jsme ho vypustili a on umřel po cestě, tak jsme z toho měli menší deprese, ale už to je v pohodě. Jeho tělo je, myslím, pardon. Jeho tělo, myslím, je, že někde... To někde bylo, ale to je jedno. Už je mrtvej, dávno. Zemřel na to, že prostě měl jednu ledvinu, jednu plíci. A pár dalších věcí. Všechno jsme potřebovali, ještě potřebujeme, ale tak... Nejsou vězni a ty, co donesou, tak kurně nechají umřít, no tak... Budeme muset počkat. Počkat. Kde jsou ty trumbové? Holy shit. Potřebuju Kirýho. On už na to vytrénovaný. Kirý, poběž a neprovokuj. Je ten trumbo. A pojď. Super. Bezvaný, zabij ho. Já takhle zabijím každého trumba. Jako mohl bych je zabít lepším způsobem, ale stále nemám energetické zbraně a jakmile dostanu energetické zbraně, tak celá hra bude úplně easy. Do toho dostanu energiu zbroje a naschledanou. A budeme nesmrtelní. Znáte, jako už jsou tady frakce, které tu energiu zbroj mají taky. Tak už to zase taková sranda nebude. Ale tak, bude to mnohem lepší než teď momentálně. Tento stav se mi nelíbí, jaký máme. A co tam, nechte to zničí voda časem. Kovány kopačka. No pojď. Ale chci právě udělat tu další kolony v teplejší zóně, ale samozřejmě zase u hor, protože hory jsou nejlepší zóna. No tak umři už, ježišmarja. Uf, co se lekl, že to dojde stát dovnitř. To by dopadlo. No a stále máme nedostatek energie. Uvidíme, co s tím se dá. OK, tohle už začíná mít trapný. Další útok, začalo jaro a všichni prostě začali blbnout a útočit na mě. Ještě jsem neuklidil ty první dva útoky, jo, už tady třetí. No, odkud útok, ježišmarja, vás je. Pás je jako psů. Granáty, pušky, brokovnice, nože. Jsou všichni mý. Malí. Všichni jsou základně dobrý. Pojďte sem, šíci. Melton? Jak to, že nemáš zbraň? Ti nikdo nedal zbraň? Melton, pojď si vybavit toto. O, 4i, jak jsi na tom? Jo, ty jsi... Jo, v pohodě z toho oba dva. Oni se by snažili probít přes... for fuck's sake. Rozstřílejte ho. A ne sebe navzájem, jo. Jak to máte ve zvyku? To neprojdou. Jak se ho mohli nechat přijít tak blízko? Táhněte se. Táhnout. Musím si najít lepší pozici. Dobrý. Jak jsme na tom? Rex, co tady děláš vůbec? Ježišmarja. No, já jsem taky na tom mizerně. Alistar běže ošetřovat. Alistar, nikam nechoď, prostě běž ošetřit tady. Rex. Kiri, ty spíš lehnou do prdele. Hele, Tomas. Jo, druhá patrola v klidu hlídá. OK, teď to vypadá dobře.
Tady budou se udělat něco lepšího, asi fakt nějakou obranu nebo něco, tam hodně aspoň nějaký spajky. Jinx, 43. Nepotřebujem. Kapitán, jak seš na tom? To docela dobře, to se dá. Ježišmarja, ty to tam teda pěkně poničili. Ale dva. Dva? Neblbněte. Ti zranění můžou jít zpátky. Vy můžete taky skončit. Kapitán, ty se dej taky dokupy. Momentík, tak co je to tady máme? 55? Samozřejmě 12 hodin. Co dinosaure zajímí? Ne, zajímout. Zajímout. A 45. Já, to jsou ty lidi, co jsme zrovna potřebovali. Zajímy. Nebojte, nebude to bolet. Půjčíme si od vás pár orgánů a pak vás vypustíme. Jako všichni ostatní. My jsme míromilovní lidi totiž. My jsme žádný bestie. Jenom si vezmeme, co chceme a pustíme vás. Ale tady někdo umřel. Nezabíjet! 56. Kolik zabíjel ty? A 38 pyromaniak. A je v pohodě. Mohli byste fakt přestat zabíjet. Některý potřebuju. Kari, no. Zabít dalšího, ještě jednoho aspoň. Co serte na něj, buď umře, nebo to, kašlem na něj. Potřebujeme uklidit ten bordel a spravit tady tuto část. Tak to... Uděláme to takto. Ne, tyto. Ale hodíme dvoje dvířka. Tady hodíme ty dvojitý ještě. Kdyby nějakého blba napadlo tam zazlozit. OK. Máme pár, zajaců. Tebe... Asi vezmu. Ty to hodíš. Tak co potřebujeme? Rapl? Jak to? S tím bolest. Bylo tady každej. To jsme dali skoro dokupy. Ty máš pár jízev, to se dá dokupy, pravý palec. OK. A levá noha, to bychom měli udělat nohu. To si tak pomalej, bez problému, ústředné malíček, jízva drápí. Já vidím, většinu jsme dali dokupy, takže možná nebude, když oko. Taky oko. Levá plíce. Dinosaur potřebuje plíci. Kaž 55. Už vypražuji, nebudeš potřebovat. Kiri, ty idiota, ty si rozbil lůžko. Si rozbil nemocniční lůžko, víš, kolik to stojí, pana boha. Jo. Uklidíte ty mrtvoly, pane bože, co tady všude leží, smrdí to tu a... jo. Jako tak, celou zimu se nic nedělo a teďka se podívejte na to, všude mrtvoly, všude něco zničeného, mělo zraněných na naší straně.